OK, idem sem. A jak? Ne! Čau ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si zahráme Hello Neighbor celou hru. Ano, zase jsem rád, že to hrajem, jako mě strašně na to baví. Jakože zabudil, já jsem si omylem vybral akt 2. Takže když jdem pokračování, tak jdeme od akt 2. Takže to robím cez tyto akty, víte. Ale zkusím sa neposrat na tento, protože jestli reštartujem toto dějstvo, tak jsem, lebo tam je ten, lebo tam je ten velký barák. Dějstvo je 3, nebudeme to kecávat, spustit hru, bum. OK, takže jsme tu, to jsme minulý skončili, jo, tu se mi bugla ta telka. Co? Ale fakt, můžeme rozbít okno? A můžeme, dobré. Dobré, odpověď na co jste čekali jeden den se vám vyplatil. Můžeme se schovat do skříně? Ne, ne. Kámo, tak to je zklamaní. Nevím, ale já si tu jdem něco uvarit. Takže, chleba, banán, jabko a vajca. No, zavřeme a čekáme. Já teď si jdem kouknu na televizu. OK, máme pěknou bábovku. Ale ne. Aha, tu je. To je tuším papír vystěhování, ne? On mi prikýval na odpověď. Já neprikýval, ale jinak to byly teorie, že tam byl sused. Vlastně. Já si pamatuju, když jsem to hrál ještě na Nintendě, jak malé děcko. Tak, já jsem tam koukal asi půl hodinu. Cože? Toto je něco jinak, ne? Já toto si pamatuju, kámo. To byla ona, ta jeho obyva... What? Shadowman! Mě vlastně napadlo, či Shadowman nemůže být sused, ale to je blbost, kámo. Já nevím, proč mě to napadlo ani. OK, takže to byla ta chodba... Fakt? Tam nemůžeme jít? Můžem. To byla takto ta chodba. Tu se išlo toto. Sem, to byla kuchyňa, tu byl záchod. To bylo druhé poschodí. Můj bože. To bylo také dobré vzpomínky. No nic, no. Tak jdeme dom. A je? Aha. OK. Jo, tak toto můžeme preskočit rovno. Co se to zatiaľ zmenilo za ty časy? OK, krabice. To bude zamkl. A není. Nějak se seká ta animace. Nějak se sekají ty dveře. Můžeme se kouknout hore? Nemůžem. Počkaj, že tam se prebuguje. Já se chci kouknout hore. Jsem tam! The Family už tu není. Tu nic ne... já to zkusím. Now you have all the parts. You can now erase me. Wait for my signs. Look for green light in the beginning. Use AI error dumping rovná se 0. When time comes. Co? Když dokončíme Hello Neighbor, zkusíme to. Takže ještě dva díly, takže tak. Nevolal mi ne, volal. Ne, já nevím. Ale to bylo cool. Počkaj, tu bude tuším někde to intro, ne? Ne, hej, já si pamatám Hello Neighbor, ale len z tuto věcu a z tuto věcu. A tyto věci už tam prostě nebyly. Kam jde? Hej, právě mi ulehčil celý akt. Já bych chcel v tomto díl... What? To je tu? Aha, já jsem zabudil. Já jsem hrál moc alfu. Z toho mám tež natočené videjko. Tak, moje jabko. V tomto díle bych se chcel teda docílit páčidla a keykarty. Prepačte ľudia, že vám kazím toto video, ale nechcela byste mi dát odběr, je to malinký kliknutí a zabere vám to 1 sekundu vašeho života, tak prosím, moc by mi to pomohlo, ďakujem. Kde? Však on je venku. Hej, už jsem tam mohl dávno být. Teraz. Hen? Hej, já nám... Co? Jako, já musím uznat, ale toto bylo nefér. Já jsem byl prostě hore a on se mě přitáhl vysavačem. Hej, jako musím uznat, že toto bylo nefér. Toto se nedělo. Reálně já jsem byl prostě tu. Tu už měla dostat nemůže. No aspoň máme deň. Ne, táto skákací ne. Pokud jste viděli Alpha 3, víte, o čem hovorím. To Ne,
Ne, zase si nezaber vysávač, dobre? Máme deň? Máme deň, okej, takže už ale druhý deň. A konečne aspoň není, jak sú v Alfy 3 alebo v Alfy 4. Kamo, ja som bola na tom okne, mne stačilo vyskočiť. Ne. Čau. Co si povedal? Co som povedal, ty hajzle? Nepovedal náhodu damn, sem? Okej, idem sem. Jak? Ne! To je najhoršie, keď ten typek sa bugná a musí padnúť dole z toho rebríku. Mám taký pocit, že to má byť výtah. No! Konečne. Nepritahuj mňa s tým. To není fér. To není vôbec fér, kámo. To není vôbec fér. Ja som si mal zabrať to jabko. Dobre. Rýchlo, co tu je? Konvička. Konvička, tá debilina. Ale díte do. Ja už tu nic nemám. Nezapínaj si ten vysielač. Hej, ale nekám, toto musí byť nové. Lebo to, hej. Jako... Ja vím, že to nebylo v minulém... Ja vím, že som říkal v minulém díle, že to asi není nové, ale... Toto vtedy nerobil. Nice! Rýchlo! No, nice. Tá konvica sa postavila takto, to není možné. A, tam je dážnik. Jak sa tam dostal? Môžete mi vysvetliť, jak sa tam dostal? Takže máme Ja! Nerobinkaj! No, kde sem? Najdi mňa. Áno, určite som v tvojom baráku, no. Dobre. Tu je co? Ja som sa dostal sem? Aha. No počkaj, ale keď som vypal poistky, tak ono to Ne, susede, zapni si poistky, prosím. Ja proč zrovna keď vypnem poistky, tak sa toto musí stať. Aha. Nepukni sa hlavne, nepukni sa. Tak tam doletím takto teda. Počkaj, ja tu mám ten kľúč u seba. Tak počkaj, tak ja si to pôjdem odenknúť. A teraz vláček. Šup. No choď, prebúraj to vláčku. Tak. Ja idem hneď za tebou. Jo, to je tá platforma vlastne. Ja nevím, kde je toto. Červený kľúč. Lebo pamätám si, že tu byl aj ten červený wrench. Toto. Tá kľúč. Ale... ešte som sa kúkal. Ale jako... Nevím, kde je, ja sa to zapomněl. Kde sa zamkol zase? Jak sa tam dostal? No ukáž. Ja to chcem vidieť. To je debil. To je sprostý idiot. A serem na ňo. Kľúč? Počkaj, co? Ja mám vypnúť poistky, že? Mňa napadlo, co keď to prebugujeme? Lebo ja som to tak robil, keď som byl malý, takže ja si zaberám treba botu. A máme to. To bolo ľahké. No, takže máme kľúčik, červený, ale ten za to dneska i nepotrebujeme ešte. Takže tu je nic. Sú poistky. Aha! Tu je to páčidlo hnusné. Padlo mi dole. Mám ho. Ale mohol som ho nechať dole, takže to je jedno. A ja na neho serem. Výborne. Páčidlo už máme. Takže prvá vec dokončená. Tak, kde dáme páčidlo? Ja sa dám radšej do domu. Možno ešte budeme potrebovať. Teraz potrebujeme tú keykartu. To by nemuselo byť také zlé akože. Máme už toto rozbité ty dvere. To by nemuselo byť zle. No akurát ja neviem, kde je. Ona byla niekde tu. Ne! Dážnik! To som vôbec nespravil na schvál, aby sme mali deň. Debil. Ne, mne sa ľúbi vždycky, jak ho naštveme a urobí vždycky ty zvuky. Dobre. Jo, tu je ten generátor. Nemal byť ten generátor bielý.
Jako, počkaj, ne, tak jsem to nemyslel, ale tak on byl vždycky ta horná část byla bílá, ne? Jaže to budou ty sračky, co po tebe hádžu jablka. Já vím, co máme spravit. My to máme upratat, takže. No, takže toto sem. A už len ta gitara. A já nevím, kde je gitara. A tam je páčka. Takže. A tam jsou nějaké dveře. Myslíte si, že zkusím skočit zpátky? No jasné, on si mě všimne. Toto jsou ty dveře, tuším. No dobré, tak můžeme se rovno zabít. Já nevím, co mám robit. Nějak se to otevřelo. Aha. Ale pozitívne je, že se zabijem a budeme mať noc a pôjdem do tých dverí. Woohoo! Tak nic, no. Kde je? Kde je? Kde je ten debil? Zabij mňa. Ja chcem mať noc. Kde je? No tu si. No. Ešte jedna, že? Toto si už nespravil dobre. Kam? On sa netrefil. Co robí? Aha. Dobre, no poď si pro mňa. Poď si pro mňa, debilku. Poď si pro mňa. Poď si pro mňa. Tu sem. Tu sem. Áno, ja som určite tam v rohu. Kam? Pro boha, co ti je? Víš co? A ty si tam radšik skáč ako. Ja idem sa ti vkradnúť do sklepa. Teda do takej jednej rúmky. Ale môžeme to vrát aj do sklepa, lebo z tej rúmky budeme mať tú keykartu. A ja som zle zabočil, že? A ja si pamätám, že ja keď to otevřem, jo, tak to je gramofon. A ten si rovno zeberem. Ale že musím si dať tú stoličku, aby sa mi to nezavrelo. Niečo som spravil, vôbec neviem co. Teraz mi aj co zabije zase krabica. Venku je! Yes! Dík, bracho. A je tu toto. Práve som si otevřel elevátor. Teda ne elevátor, tuto. Aj keď nevím, proč to nemohol proste takto prelezť. Ja som vypustil toto vlastne, aha. Gitarka! No poď, bracho, ideme tam. Ideme to dať. Ideme pro keykartu, konečne, po půl hodine. No, ďakujem. OK, to sa dá. Jako nepadl som, takže to je dobré. Boom. Budeme mať keykartu, nice. Dobre, co som chcel ešte spraviť? Neseber si za mňa zas vysavač, kámo. Dobre, jedna manekínka. Dobre, koláč. Ja si za to otevřem toto, kým sa mi je táto keykarta, toto. A boja fuck. Máme ju. No poď. Rýchlo. On to nepíp. Ja som nevedel, že pípnutí karty bude taky ťažké. Máme ju. Ne. Tak. Šup. Fuck. To je debílek. OK, získali sme všetky dvoje veci, takže získali sme aj keykartu a páčidlo. Máme otevřený sklep. Pokud sa vám toto video ľúbilo, dajte like a odbier a u ďalšieho videa zase čau!